samen, jo, samen. Tak, teďka máme nejvyšší level off-road. A teďka... Úplně? Spustí rádio beat. Aspoň na tom v autě funguje motor, převodovka a kompresor. Počkej. Zatím. Chce to potom vzít akučku a tak nějaké dírky do výfuku. Tam dám nějaký kompresor dozadu, takový ten větší, ne? A to prostě na křižovatce rovnou, to jde hned nahoru. Tak ono by se to dalo vymyslet nějaký ovládací pruh, protože to má vzadu dostku a to má rozvod do každého pěku solo. Tak tady by taky takovou dostku s čudíkama můžeš dát. Na co však stačí plus minus, jak mám já, nebo plus a plus. Tak to jde ne na tom offroadu. Ty koko, to trvá tak dlouho, až mě bude i ruka z toho. Jo. Na tom offroadu by se to chtělo projet, jak se to kymácí. Jak ten zadek jde dolů úplně. Ale to vypadá hrubě zrovna. Protoč lehce motor.
Foka? Blika? Jo, ten zadek se zvedl. Ještě by to chtěl nějaké tak 18, 19 krásné. Když už do toho nasedáš jak do Monster Trucku, tak ať to tak vypadá. Krásný interiér, který vypadá, že nikdy nebyl použit. Tady vidíte to nejdůležitější na celém autě. Quattro.